Mr. Bombastic. We order some bombastic, romantic, fantastic lover. Shaggy. Mr. Lover, lover. She call me Mr. Bombastic. Send me fantastic. Touch me on me box, she says I'm Mr. Romantic. Call me fantastic. Touch me on me box, she says I'm Mr. Smooth. Just like a silk, soft and cuddly, hug me up like a quilt. I'm a lyrical lover. Now take me fin up, build. Přátelé, není pěna jako pěna. Jo, počkej, v pátek vlastně. No, jasně. Pěnovka. Jasno. No, hej, ale počkej. Viděl jsi fotky vůbec minule? Dívej, jo. No, pochutné. Tady ta pěna, vole. Ty to po těch k***ách teče, vole. Rozumíš, tady to ne. A tady ty, kdo ty legíny, hey. Vole, ty legíny, vole, hey. Ta k***a úplně obtáhla, ježiši. A viděl jsi k***u, vole, co mi posílala, dívej se na to, dívej se na to. Jak má jenom to tričenko bílé, vole, to bude hrubé, vole, to bude k***y tam, ty vole, mokré, čáče tam ještě. To jsou totální lopaty ti dva. Je to pátek 11. července v Lechoticích. Tato, hej! Bude to mejdan jak to kráva. Moc, jako, hej, pěny po kokot. Říkám pěny po kokot.